Takže ahoj, já vás zdravím u čtvrtýho partu na hru GTA 5 a Lester. Dlouho jsem to nehrál, takže nevím, kde jsme ani skončili. Teda to pozastavím zatím. Tak jo, Franklin měl zase v ruce zbraní, nevím proč vždycky má takhle, když si pouštím tu GTA 5. Že má vždycky v ruce zbraň, nechápu. Lestera máme tady. Jak to označím? Jo, takhle dobrý. Hele, nesekej se. Na kole, já tady mám jen okolo, takže... A jenom si nedá helma. Dá helma? Nejde asi, že jo, na kole. Když jsem na kole, tak... Je tak kapslok, že jo. To je rychlý. Tak, jedem tam rychle. Opět nevím, co vás čeká. Tady, tak. Tady doleva, že dát ruce, ne, jako levá ta ruka, pravá ruka, kam jede, tak bylo dobrý. Tak jo, jedem. Musím do toho Bčko držet, když chci ještě jezdit, takže... Tak. No jo, no, tak poklina, nebo ne poklina, prostě jedem na další misi, ale na kole. Taky dobrý, no, jet na kole misí, dá jet. Je k misi na kole. A vůbec nevím, co nás čeká. Takže... Co bude vůbec za misi? A zase telefon a tady nějaký event, ale to na ten kašlu teď. Teď mám jinou práci. We're at Enzo Benelli, mafia guy turned real estate developer. He's bullied his way onto half the building contracts in Los Santos. Ježiš, to nevím, co je. Goto Contracts, a to je kde? Že já tam nemusím jít na kole asi, ne? Nebo můžu, ale... A tam je nějaký auto, rychle. To ukrást, nebo vzít. Ne, to je zaparkovaný, ale nikdo v něm není, takže... Na policajti po mě teď půjdou. Ale alarm, že jo? Takže jo. Takže... Vůbec nevím, co to je za misi teď. Tak jo. Trochu zrychlím. Když auto jede, taky rychlý dost, ale... Ale ještě víc to zrychlím. Ty, ale co bude vůbec za misi? Tady to bude. Tady je ten point. Co mám dělat? Už jsem dělal, ne? Bo... Co mám dělat teď? Je to roof. A vím na střechu, jo, ale tu jsem dělal něco takového, ne? Nebo... Jak kudy jedu? Přijdu tady tu, když tady nebude cesta dál, ne? Jako na silnici. Tak já tam jdu, no, ale... Já nevím, jako jo. Je ten výtah? Asi jo. Ečko. No, zapni to. Je tady nějak body mafián, ty. Jo, už mám střílet, jo. Search. Tu už mám střílet, nebo ještě mám odhalit. Tady nikdo není. To je něco se mnou. Les. Dobrý. Jedí tak rychle. Tady nikdo. Tamhle. Dobrý. A vždycky musím přebět. Vždycky, když vystřelí třeba jednu kulku, jsem říkal vlastně už jednou videu, tak musím přebět. Nevím proč. No, prostě tak. Tady bude vleze, ne? Kde seš? To by mě nepřekvapilo nějak. Ale zkusím tady tudy. A tamhle, aha. Dobrý. Zatím. Až tady by měl být. Kde? A není kde, jo. Jestli mě překvapí, tak to zkusím obejít takhle. Aby já bych nebyl u něj blízko, jestli vůbec bude obejít. Ale nevidím tě. Jsi tady nad tím, ne? Schovaný. A tady, a on je tady jiný. Dobrý. Seberu.
Jo, to už vím, co to asi zamyslí, to bude docela těžký, si myslím. Bude na střeše něco. Jestli tam bude vrtulník nebo padák, myslím, že bude mít. Oh, oh! Dobrý. Kde jinde lékárnička? Asi ne, že jo. Tak jo, Ečko. No, tak dobrý. To bude střeše úplně, já už mi možná víc, co bude. To bude mít, myslím, že těžký teď. To bude na té straně. Tam bude nějaký. Oh, ajej. A vrtulník ještě. Jsi schovat. Ty pilota sejmout. To se mi asi nepodaří, no. Oh, tam není pilot, nevím. Oh, neschovej se. Ono to ukází vlastně, a on ještě neumřel, nebo co, v té helikopteře. Tak to si děláš srandu, ne? To je fejlu, no. Budu opakovat asi, jo. Já nemůžu sejmout, když jsem ho trefil už. Ach jo. Tak ještě jednou. A zkusím sejmout toho pilota, ale ten pilot tam není, nebo? Jo, je tam. Dobrý, konečně, ty jo. Protože jsem ho předtím nemohl sejmout. A tady ještě. Tam ještě vidím, co? Já tě vidím, ale co střílí tady? Ještě na hřábu, ne? Jo, tamhle, já tě vidím takhle. Až je tamhle jeden. Nebo jeden, nevím, jo, tamhle už je. On utíká, ne? Nebo... Víš? Od toho, ne? Odlep se. Tady ještě... Myslím, že budeme vzít padák, něco, víš? A ještě kde je? A tady je padák, dobrý. Ale co máme dělat dál? Hej, hej. To je všechno, ne, nebo... Mám dělat ještě. Co? Mám být tady tudy ještě? Jo, tady to ještě to bude, myslím, že nebo ne. To tady už nikdo nebude, nebo... Co mám dělat? Nikdo není. To je divný. Co mám dělat, ale teď jako, teď nevím, co mám dělat, tak se podívám briefing. Jo, leave, jo, už mám vlastně opustit arenu, tak já jsem debil, no. Že budu mít, že to, jestli mě to failne misi, ne? Ne, nechoď prochá, tou... Vycházkovou chůzí, ale... Jsem to měl, já jsem debil, no, tak... Z toho nevšim, asi toho textu, nebo nevím, ale teď to skákání, no. Počkej, tak já si schoval zbraň, ale padák máme u sebe, jo. Takže, Geronimo. Asi odjívá padák. Proč ho otevřu, už. Tak jo. Tak přistávám třeba tady, na tom trávníku. Co bude. Hlavně citem, no, tak skoro. Až na Lester volá. It's taken care of, but man, that shit went south. I know. We better let this simmer now. Way too much heat. Very nice work, Franklin. Dobrý. Co tady to? Jo, to je ten padák Mission Pest. Ej, stříbrná. A tak to je jedno. Takže jo, máme jo, alert, autosave. Máme tam ještě nějaký mise vůbec, jestli to už není náhodou konec. To už všechno, už tam nemáme mise od Lestera, jo. Kdybychom to všechno dohráli, že už by to byl poslední part z Lesterových misí. Kolem tady jsou ještě další nějaký misi jiný, ale ten nevím, jestli ještě budu dělat. Takže jak jsem říkal, minulý partu, no, jestli bude část nálada, soukromí a takhle. Jo, tak možná budou, ale zatím se mi nějak nechce do toho. Takže jako, jo, takže jako nevím, no. Pak tady nemáme, jo, misi. Já, abych to pak nesplet, že jo, abych do názvu videa nedal další part, a abych to nekonec, nebo... Bych počítal s tím, že další mise jako nebude od něj. Každá se ještě podívám do toho, co nám říkali. Dialogy. To je dialogy.
Nejde, jo. Ale asi nic. Nevím, proč to nechce ukázat dialogy, ale to je asi zatím jedno. Až bych se asi rozloučil, jo, stamina to nic. Takže pokud se ti video líbilo, ohodnoť video lajkem. Pokud se ti video nelíbil, napiš proč. Napiš nějaký komentář nebo se přihlaš k odběru. Můžeš video i sdílet a v popisku videa budeš mít moji Facebook stránku. Tam můžeš dát like. To je zatím všechno a zatím ahoj.